Kateřino, váš partner je majitelem Miss Essence. Jaký to pro vás je, když se stýká s tolika mladými krásnými děvčaty? Nežádlíte? Ne, nežádlím. Já myslím, že bychom museli žádlit oba dva na sebe, protože já se stýkám také s mladými talentovanými chlapci a děvčaty taky teda v tom případě. Ale určitě ne, tak my jsme partneři, takže my se maximálně podporujeme. A radí se s vámi třeba ohledně biznisu v MIS? Radíme se navzájem, asi možná i jo, ale nejenom o MIS teda. Je to samozřejmě, radíme se v takových jako až už krajních případech, anebo vlastně úplně v tom začátku. Myslím si, že jako během té hry to asi se to každý jakoby rozjedeme, ale buď si to řekneme na začátku, že co si myslíš, co by bylo lepší třeba. A potom ve finále se to tak jako zpětně, zase u nějakých jiných třeba případů se to řeší vlastně jako zpětně, nebo jako řeší, no to je silný slovo. Si to okomentujeme, anebo prostě si rádi poslechneme rady. A byla jste nějak víc v kontaktu s holkama, který se zúčastní, teďka se dostali vlastně do finále, jakože poznala jste je už předtím? Ne, já jsem právě vůbec se do toho neangažovala, protože zrovna když bylo natáčení, tak já jsem měla turné v Německu. A to tak krásně vyšlo, protože potom ve finále jsme oba vlastně se dívali na ty, já jsem ho teda podporovala v tom, aby jsem se taky dívala a vlastně prožívala jsem to s ním. A bylo to moc krásně udělané, protože vlastně já jsem mohla navnímat dívky už během těch 10 vlastně dílů, které vlastně byly před tím finálovým večerem, takže si myslím, že pro mě to bylo daleko lepší si udělat nějaký úsudek vlastně o tom, koho bych vlastně jakoby, nebo kdo by pro mě mohlo být česká Miss Essence 2022. A vyhrálo to vaše favoritka, nebo jste měla ještě nějaký jiný favorit? Já jsem měla favoritek víc a já jsem strašně spokojená, že Vanessa to vyhrála. Ale já jsem měla teda jednu blondýnku v Merku, a protože vlastně já ještě vlastně v Německu mám agenturu, která se zabývá taky modelingem a nebo vlastně takovým uměleckým jakoby žánrem pro různý modní domy. Takže by se mě vlastně jakoby, ona byla hodně komerční typ a to by se právě proto Německo to má rádo. Takže já jsem to vlastně brala spíš z toho hlediska. Ale myslím, že perfektně vybraná Vanessa. Super. A máte s vaším partnerem podobnou typovačku? Shodli jste se na tom, který holky by mohly vlastně to vyhrát? Jo, ona se mu říkala vlastně během té celé soutěže, že je takový hlas lidu. A já hlas lidu mám ráda, ale vím, že co je potřeba vlastně pro tu uměleckou část a pro tu profesionální část, takže ne, že by se to ve mně bylo, to vůbec ne, protože ve finále ty dva názory se stejně někde střetly. A to, že se to někde střetne, to je pro mě vlastně asi to gro toho, jak by ta dívka, jakoby, nebo co by ta dívka měla splňovat. Ale zase tak jsme to neřešili úplně, že bychom si říkali, hele, tak buď je to trojka nebo pětka. Dneska se s tebou opravdu nebavím, protože já si myslím, že to bude pětka. tak to tímhle způsobem ne. A když jste byla mladší, pamatujete si třeba, jako když jste koukala, já nevím, v pubertě na soutěže krásy, koukala jste se na to vůbec? Já jsem na to dívala, já dokonce jsem prošla Miss Formule 1 a já jsem Miss Formule 1, mám doma vlastně pohár, takže vím, jak se ty holky cítí a je to teda nádherný a ten pocit toho štěstí, když jsem vlastně vyhrála, tak to je nepopsatelný, to je všecko lítalo kolem. Jo, ta kytka, co jsem měla v ruce, tam vůbec nevím, jako kde zmizla, takže tam jsou, to je opravdu příval emocí, je to takový jako emoční hurikán. I samozřejmě musí to být pro ty soutěžící, kteří vlastně třeba nebyli vybraný do té poslední čtyřky a přesto měli jít ty přehlídky dneska, tak jsem je obdivovala, že byli vlastně velmi noblesní a že to neznamená, že to je konec. To je moc taky hrozně hezky udělaný, že vlastně dneska jsem se tak nad tím jakoby zamyslela, že to je vlastně, že ta druhá šance jako existuje. A neměla jste třeba taky někdy touhu zúčastnit se takový soutěže, říkáte, byla jste Miss Formule 1, ale jakoby vyloženě nějaký takovýhle modelingový, přesně tak, jak říkáte.
Ne. Já mám ráda ten zpěv a ten jakoby vyjadřování se vícero prostředky než jenom vlastně tím vzhledem, protože dříve to bylo vlastně jakoby soustředěný na ten, hlavně na ten vzhled, samozřejmě určitě, jako se všem museli být komunikativní, uměli umět jazyky, vyjadřování, ale pro mě ta umělecká část a ta tvorba byla daleko, daleko vlastně na, byla to na prvním místě, bylo to daleko důležitější pro mě, než vlastně se jenom tak zaškatulkovat, když se to řeknu blbě, ale ono to samozřejmě tak jako není, je do toho modelingového světa, že vlastně ta umělecká stránka pro mě mě pohltila vlastně úplně naplno. Ale přece jenom jako vlastně i jak v modelingu, tak i v tom vašem oboru je asi poměrně těžký prosadit se v zahraničí, nemluvím u nás, ale jakoby v zahraničí a vy říkáte, že jezdíte zpívat do zahraničí, jak vlastně se vám povedlo jako tady tohle, co jste jako musela pro to všechno udělat, aby se vám povedlo takhle jako prorazit zahraničí? Je pravda, že moje kariéra je v zásadě v zahraničí a já jsem asi byla ve správný čas na správném místě. Jela jsem samozřejmě, já jako musela jsem být připravená a musela jsem být hotová, jako by ten hotový umělec. Není to tak, že mě někdo objeví a věnuje se mi, aby mě vlastně jakoby dotáhl do toho konce, tak to není. Ten člověk musí být úplně hotový a hlavně jako nedá se třeba dělat, ale zahraniční, nebo u mě to tak je, kariéra, když bych žila v Čechách. Takže já jsem vlastně žila vždycky jakoby v zahraničí a musela jsem se tomu věnovat tam. Takže já jsem vždycky byla jednou nohou venku, nebo respektive vždycky jsem byla jednou nohou doma, ale vlastně ten to gro bylo vždycky v zahraničí. Takže asi možná, proč se mi to povedlo, že jsem vlastně byla připravená, a to jsem se připravila ale v Čechách, a pak vlastně ta praxe v tom zahraničí mě dovedla až k tomu, že jsem udělala konkurs, třeba DJ Bobo, kde jsem vlastně 8 let jeho solovou zpěvačkou, ale předtím jsem dělala velký show, třeba i pro tu Formule 1, která to nebylo vlastně ve spojení vůbec s tou Miss Formule 1. Ale stála jsem na jevišti třeba Lionel Richie, anebo Stevie Wonder. Jo, to absolutně, to je doteďka, to má člověk takovou pokoru, když tam stojí. Takové věci prostě musí člověk být ale asi venku, protože naše profese se nedá dělat, nebo vlastně teďko dá se dělat, když máte dobrýho třeba publishera, tak že se distribuje CD, ale vlastně ten umělec stejně musí být aktivní, aby měl ten úspěch v tom zahraničí. A jaký vlastně byly takovýhle osobnosti v soukromí, se kterými jste se seznámila? Úžasný, úplně nejnormálnější lidi, který znám. Já jsem taky velmi, když by se to jako nezdá, poskromný člověk, ale vlastně přesně ty hodnoty, jak dneska říkala Pavlínka Němcová, že ty hodnoty a to gro, vlastně by člověk si měl zůstat s tou pokorou, protože tam to asi ani nějak nejde. A když vlastně to děláte tak pořádně, s tou pokorou, tak vám to i lidi věří, že vlastně když člověk něco hraje, tak nemůže mít vlastně ani úspěch, protože to je běh na krátkou trať, to nemá dlouhého trvání. A v jaký zemi pro vás bylo nejlepší publikum? Prosím? V jaký zemi bylo pro vás nejlepší publikum? Který jsou nejvstřícnější takový? Tak jako italský publikum je perfektní, je to takový jako srdcaři, ale ty Němci teda musím říct, když se tomu říká, že to jsou jako studený národ, tak absolutně ne, já mám ráda Německo. Jako asi každý publikum, který vlastně přijde na vás, a nebo je příjemně překvapeno, a nebo vlastně s váma sdílí celý ten event, takže, nebo celý koncert, event asi úplně ne. A takže je to individuální, ale si myslím, že teď jsem si vzpomněla. Severský země, Norsko, Švédsko, Finsko, musím říct, že tam se dokážou lidi tak odvázat a třeba ani jakoby, jako není pro ně problém. A to by člověk ani neřekl vlastně. Právě. A já jsem naposledy ve Finsku vlastně to, tam byli dokonce všichni i převlečený, různý teletabís a takový, jakože ne, tam byl Top Gun, takový group, jakože mužů. Ale bylo to, mělo to takovou hezkou nadsázku a taková otevřená, hrozně, hrozně otevřená zábava. Jo, a nemělo to jakoby takový ty hranice, jak jsme trošku zvyklí v Čechách, aby se na mě nikdo nedíval. To tam absolutně nikdo neřešil.
Takže prostě říkáte, tady jsme furt ještě trošku zaprdění. Ne, tady spíš si dáváme pozor. Zaprdění nejsme. Zaprdění nejsme. Já mám ráda Čechy. Mám moc ráda Čechy a vím, že... Ale je pravda, že tady jako na tu kulturu, nebo na to, když se člověk jako chce odvázat, tak vždycky se na něj někdo podívá. Prostě no. Ale tak to je asi všude a my jsme tím trošku proslulejší.